Jednoduchý stativ od Tamraku se jmenuje Zipshot. Je to taková soustava tenkých trubiček svázaných gumičkou. Ty gumičky uvolníme. Zdá se nám, že se nám to rozsypalo, ale nerozsypalo. Vznikl stativ. Tento stativ přišroubuji i na tento poměrně objemný přístroj. Je to Canon EOS 5D, čili profesionální těžký přístroj. A ten stativ ho spolehlivě udrží. To opětovné skládání je opět velmi jednoduché. Sundám aparát a skládám to na třikrát. Raz, dva, tři. Opět to svážu těmi gumičkami a stativ je připraven k dalšímu transportu.